obsadili značkami a kdo se za ně vydal bez patřičně vybaveného auta se zimními pneumatikami a s patřičným vzorkem, riskoval pokutu. Dnes se může vymlouvat. Jak se rozhodli to řešit v Jeseníkách? Značky nařídící zimní výbavu na jesenici používali 3 roky. Letos ale z okolí silnic zmizely. Potom, co se novelizoval zákon o silničním provozu, jsme došli k závěru, že zkusíme experiment a necháme to na uživatelích. Případně, že by došlo zvláštním Eli, pojď, mamka ti pomůže. Už se ti nebude smát. Pojď. Protože ta značka je jasná, srozumitelná a dává víceméně pokyn řidiči, že musí použít výbavu. Vidíš to. Vedoucí odboru dopravy a silničního hospodářství Jesenické radnice Josef Liberka. Značky přitom řidiči nařídí prakticky to samé, co je od letoša v zákoně. To znamená, že na odběr do 3,5 tuny musí být všechny kola opatřeny jinými pneumatikami,